Krásný den, vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si na rozhovor pozvala Evu Horskou. Eva o sobě říká, že je racionálně založená minimalistka, nadšená cestovatelka a taky solo cestovatelka. A dneska se spolu budeme věnovat právě tomu minimalistickému tématu, se kterým má bohaté zkušenosti. Projdeme si spolu to, jakým způsobem si zbalit minimalisticky šatník na cesty. A já jsem pochopila, že Eva má tady s tím minimalistickým balením hodně bohaté zkušenosti. Hodně jí tenhle ten přístup nadchává a věřím, že je schopna obohatit i nás všechny ostatní o nějaké tipy a finty, jak na to. A jsem zvědavá, co všechno dneska spolu projdeme. Se na to těším. Evi, ahoj, vítám tě tady a jsem moc ráda, že jsi pozvání do rozhovoru přijala. Ahoj, Jani, ahoj všetky solo cestovatelky. Evi, a mě na začátek nedá, než se nezeptat, jak ses vlastně k tomu tématu dostala, jak se to stalo, že se s tím začala zabývat vlastně tak hluboce, že ses rozhodla učit i ostatní ženy, jak minimalisticky se oblíkat nebo jak se minimalisticky balit na cesty. No, ono, jako mám to tak trochu už od dětstva, že mě nikdy nebavilo nějak oblíkat se, vymýšlet co na sebe a tak dále. A vždycky jsem si myslela, je, to by bylo super, keby existovalo jako v nějakých rozprávkách oblečení, které se vždy změní podle potřeby přesně v tu danou chvíli. Tak jsem si hovorila, potřebovala bych nějaký Arabelin prsten, no samozřejmě nič. A tak to v realitě to začalo právě až před 5 rokmi. To jsme byli s přáteli v Kanadě. Šli jsme tam na zimu pracovně, že teda budeme nejprve pracovat a potom cestovat. No a já jsem si tam hledala prácu. Na začátku týden, dva, tři se mi nedarilo nič nájsť, tak už jsem z toho byla unavená, já jsem seděla celé dny při počítači, hledala jsem prácu, odpovedala jsem na inzeráty. A keď ma to nebavilo, tak jsem šla na Facebook. No a tam na mě raz vyskočil jeden inzerát, jeden český e-shop začal dovážet jedny takéto multifunkčné šaty. A na mě to tam vyskočilo, já jsem se na to dívala jako na úplný zázrak, co to je, že to musím nutně mať. A hneď jsem si teda rozklikla ten inzerát, našla jsem si nějaké obrázky, videa a tak dále. A potom jsem přemýšlela, no ale to je v České republice a já jsem v Kanadě, nedá se to koupit někde jinde, tak jsem zapátrala po originálnom výrobcovi, zjistila jsem, že jsou teda z Británie. A ako jsem teda hledala jich, tak začaly na mě vyskakovat i další věci, protože oni mali samozřejmě nějaké video na YouTube a tam tematicky ti skáču další a další videa, takže to na mě začalo skákat a já jsem zjistila, že vlastně to, co jsem jako děcko chcela, tak vlastně existuje. Super. Takže tak. Takže jsi vlastně našla to, co jsi jako představovala už jako dítě. A já se možná teď zeptám, rovnou půjdeme k tomu balení. Mm-hmm. Jestli máš nějaké hlavní tipy nebo nějaký jakoby takový stěžejní hlavní body, na co se zaměřit při tom balení, protože umím si představit, že toho může být spousta, co můžeme řešit, když se chceme minimalisticky zbalit. Mm-hmm. Tak prostě otevřu si kufr nebo baťoch nebo nějaký zavazadlo, s kterým chci jet na cesty. A co teď, co bys poradila jako nějaké hlavní tipy, čím začít vlastně? No, tak asi
Pokud je to člověk, který se ještě nestretl s takýmto oblečením, tak samozřejmě zobrat si svoje normálné, ale premyslieť si, dobře si premyslieť, aby to všechno spolu ladilo, aby to nebylo každá pes jiná ves, farebně a vzorovo a tak dále. Samozřejmě dávat pozor na to, do jakých podmínek cestujeme, aby jsme vlastně mali na každou situaci, aby jsme mali na všechny situace nějaké oblečení, ale vždycky je... Potom, dobře? Vždycky je... Toho jsem se přesně bála, že... Zamávat, no jasně. Chceš zamávat, chceš tam zamávat, paní? Pojď. Já vím, že chceš. Pojď, zamávat. Pápa. Ahoj. Tak, malistické se dávali i starou na klíně. No. Zorinka, tak ještě já ti dám dnes. Vezmi si tyto. A utěkaj, dobré? No, tak, aby jsem nestratila nič. Tak je dobré si zobrať, ano, je dobré si zobrať aspoň nějakou jednu multifunkčnou vecičku, jako tam právě, myslím, Zuzka v komentáři vzpomínala, že má ten sarong. Tak to si myslím, že to je taký základ, který na cestách by asi nemal chýbať, protože s tím se dají fakt robit zázraky. A úplně nejlepší je teda mať viac takýchto kúskov v kufri, protože vlastně na místo toho, aby si člověk bral troje gatě, 5 tričiek, 4 sukně, šaty a tak ďalej, tak vlastně si vystačí s 2-3 kúskami. Dobré, ty ultra minimalistky si vezmu 2-3 kúsky. My normálně si vezmeme tak 4-5-6 a v podstatě nám to vystačí na všechno, co potřebujeme od hlavy až po pety. 4-5-6 kousků by si vzala nejdlouho, teda. Jako čistě statisticky a matematicky kludně na 2 měsíce. To jo, tak to seš dobrá. No a teďka teda popojdeme trošku dál. Kdybychom neměli teda otevřený ten kufr teď hned a měli ještě nějaký čas na přípravu, tak v tom případě bys doporučovala, co si pořídit nebo na co se zaměřit, abychom vlastně těch multifunkčních kousků mohli mít víc nebo abychom toho mohli využívat. Ale zatím ahoj, zatím je prostě nemáme, na co se soustředit. No, to je právě ta věc, že já jako jsem to objavila, tedy v Kanadě, tak jsem zjistila, že existují, ale u nás to nie je velmi známé a sem tam se dá něco někde koupit, ale většina těch vyloženě kůzkou na toto určených, které se predávají jako cestovné oblečení, tak to je všechno v zahraničí, v zámorí a tak. A zjistila jsem, že úplně najjednoduchší je jednoduchší, než zháňat to někde po e-shopoch zo zahraničí a platit cla a daně a tak dále. Tak je jednoduchší si to prostě ušiť, protože to je, většina z nich je tak strašně jednoduchá, že aj já jako totální šicí začiatočník jsem byla schopná si to ušiť. A v podstatě člověk potřebuje len kus látky a potom podle nějakých pravidel, aby to splnilo, aby to vlastně plnilo všechny ty funkce, které má, tak si tam buď našije někde nějaké šnůrky, alebo si tam vystříhne děru, alebo to má teda nějaké konkrétné specifické střihy, ale fakt jednoduché. Takže já bych odporučila pozrieť se na to a ušiť si, alebo dať si ušiť, jak si na to někdo netrúfa, tak si může nechat ušiť, být nějaká šikovná kamarádka, alebo profi krajčírka si myslím, že keby dostala toto zadanie, tak na počkanie to má hotové, pokud by mala čas. To jsem právě chtěla změnit, že asi ne každá se do toho budeme chtít hned pustit. Jasné. Ale fakt je to jednoduché, hovorím, já jsem absolutní antitalent na tyto věci, šití a tak dále. A zvládla jsem to. Takže dá se to. Dobře, tak když bychom přešli k tomu šití nebo nechání si ušití nějakých multifunkčních oblečení, tak já třeba osobně mám multifunkční oblečení hrozně moc ráda. Jo? Já jsem měla multifunkční i svatební šaty, které jdou, a pořád je mám, které jdou rozložit na 3-3 jiné šaty. Ale přijde mi, že vždycky u toho multifunkčního oblečení je vždycky nějaký
takový skoro zázrak, nebo takový nějaký kouzlo, který nás jako normálně nenapadne, že by tam mohlo být, který vlastně poskytuje tu možnost ty věci multifunkčně využívat. Můžeme se třeba kouknout na to, co všechno se takhle dá, jako co nám vlastně poskytuje tu multifunkcionalitu. Určitě. Já vlastně, jako jsem písala v tom tematickém týdni, v tom příspěvku, tak ono je to, vyzerá to úžasně, vyzerá to úžasně sofistikovaně, ale přitom je tam len pár základních pravidel, které stačí vědět o nich a využívat jich a funguje to. Jako například ty uzly, že si člověk buď vezme len kus látky, takový má na sebe, tak vezme takto kus látky, vezme druhý kus látky a zviaže to dohromady, alebo roh a roh zviaže dohromady a hned má nějaký otvor, takže uzly, potom nějaké zapínanie. Já mám rada podprsenkové háčiky, ty jsou na to super, že se tam vlastně někde šikovně našiju, tak aby moc nebyly vidět. A potom, vidět to. Mm. A potom si len člověk zapne, kde potřebuje. Čo tam ještě bylo? Zavinování je super. Čím jednoduchší je ten strih, tak většinou tím lepší funguje nějaké to zavinování, že si to prostě člověk omotá okolo seba tak, jako potřebuje. Samozřejmě jsou tam nějaké specifika, které například nohavice. To, keď si člověk omotá okolo nůh, tak to vyzerá sice, jako jsou to nohavice, ale jsou hodně divné. Takže na to tiež existuje finta. Ale jinak takéto principy, které, no, mě to tiež nenapadlo do té doby, kým to neobjevila. Super. A když se chytím zrovna těch uzlů třeba, protože to třeba člověk na to může narazit poměrně často, na nějaké návody, jak pětkrát jinak uvázat čátek, prostě jak ze sukně udělat šaty. Ale nevím, jestli je to mou vlastní manuální neschopností, ale třeba mě téměř nikdy, když se pokouším dělat nějaký hezký uzly podle nějakých návodů, tak ve výsledku to téměř nikdy není tak hezký, jak to je v návodu. Čím to je? Nebo co bys poradila, aby to, aby to opravdu vypadalo dobře? No tak poradím asi v prvom radě trénink, protože ono, já keď jsem si to zkoušela prvýkrát, tak to tiež byla katastrofa. A jo, takže je to jako se vším, prostě, když určitě, už to 58. No. udělám uzel, tak už bude vypadat jako hezký uzel. Hlavně, ano, hlavně potom tým zkoušaním postupně zjistíš, kde vlastně čo ti nesedí a přijdeš na to, ako to urobiť, aby to sedělo. Takže určitě takto zkoušať, ale ono je samozřejmě, záleží aj na tej látke, protože keď si vezmeš nějaký Manchester, tak z toho asi moc uzol neurobíš uzol, ale bude vyzerať hrozně, bude to obrovská guča, neforemná, nebude to držet. Takže ta látka, aby byla trochu pružná, aby umožňovala robit ty uzlíky, dostatečně tenká na to, aby ten uzol nebyl nějaký objemný. Takže asi takto. Takže si dát vlastně pozor ještě na to, s jakým materiálem vlastně chci pracovat. Určitě. A natrénovat si to. Super. A když teda mám dávat pozor na to, s jakým materiálem pracuju, tak jaký ty materiály by si doporučovala tady pro ty multifunkční věci, obzvláště na cesty, protože víme, že ne všechno na cestách vypadá tak, jak bychom chtěli, že jo, když něco vytáhneme ze zavazadla, tak ne vždy. Jasné. Je to ve stavu nositelném. No to je právě trochu alchymia, na toto jsem neprišla ani já ještě úplně. Od té doby, co jsem to objavila, toto oblečení, tak pátram po nějaké dokonalej, perfektnej látke, která by splňala všechny podmínky na to, aby to bylo super. A já nevím, taká asi neexistuje, ale vždycky je to nějaký kompromis. No, ale každopádně, co by tak asi, jaká by mala být ta ideálna látka? No. Mala by být pohodlná v prvom radě, aby byla na dotyk příjemná a aby se v něj člověk moc nepotil. To znamená vzdušná, ideálně přírodná, aby byla teda dostatečně tenká na to, aby se na něj dali robit jeho kusy pokusy, sklady, zavinovania, zavezovania. Zároveň, aby něco mechanicky vydržela, protože ono je to dost o tom, že
tu si niečo prišpendlím zicherkou, tam si niečo zauzlím a keď to uzlím 150 krát, tak už to možno niektorá slabšia látka pocíti. Rôzne naťahovanie, keď to chcem zavinúť a potrebujem to dotiahnuť niekam na nejaké miesto, kde mi to vyzerá najlepšie, tak proste mechanické namáhanie, aby to zvládlo ďalej ideálne, aby sa nekrčila, aby nesmrdela. Proste ja si myslím, že to je utopia. Že... Alebo teda neviem o žiadnej látke, ešte som ju neobjavila, ktorá by splňala všetko toto. A pátram po nej. Ženy, ale... kdo nás sledujete a víte o takovém materiálu, co splňuje, dejte, prosím, dejte nám vědět, dejte prosím. Vědět, jak je. Protože já už chápem, no. Ale jinak musíme prostě udělat nějaký kompromis a dát si ty vlastnosti materiálu, které nám vyhovují a jít za tím, aby to splňovalo co nejvíc toho, co chceme. Mně všetko, teda většinu z těchto věcí pro mě splňá merino vlna. Ale merino vlna má velkou nevýhodu v tom, že keď je 100%, tak dost málo vydrží. Zvlášť teda, keď bychom na něj robili takéto věci. Takže bylo by to asi na kratší životnost, než člověk zvyknutý. Takže ta by byla pro mě super, ale člověk to musí nějak vychytat alebo případně zvolit nějakou kombinaci merino s něčím, s nějakou pružnou syntetikou, aby to aspoň trochu vydržalo. Nevím, fakt jsem ještě nepřišla na něco, s čím by jsem byla 100% spokojná. Takže budeme hledat. Evi, a ještě mě napadá, máš nějaký tip, co se týká třeba barev? Co je na cestování ideální, tak aby se nám to dobře nosilo, abychom si právě nevytvořili to, že se nám to vzájemně k sobě nebude ani hodit a že to budeme mít za chvíli špinavé. Jasné. Tak ono jsou vlastně dva pohledy na to, ako to potřebujeme. Jednak to, aby nám to k sebe ladilo, aby to ladilo k nám. A druhá věc je, aby ta látka vlastně v horúcich podmínkách, keď cestujeme někam za teplom, ty modely jsou většinou také letné, takže v podstatě člověk musí počítat s tím, že tam bude teplo a že se tam asi bude potit. Tak jedna věc, aby keď už se teda spotím, aby na tom nebylo příliš vidět nějaké flaky. Aby... Ak to bude tmavá látka, tak nám v tom prostě bude teplejšie ako vo svetlej. Na druhou stranu, tým, že sa to rôzne prekrúca, zavinuje, uzlíkuje a tak ďalej, tak nie je úplne dobré, aby to bol nejaký geometrický vzor, pretože tam by bolo hneď vidieť všetky tie sklady a tak podobne. Takže ja mám najradšej nejaké abstraktné vzory, kľudne jednofarebné niečo, ale aby to bolo plus minus abstraktné, aby sa to tam stratilo. Ono občas je fajn, aj keď nejaký sklad alebo nejaký detail, ktorý vzniká tým spôsobom obliekania, tak je fajn, keď nie je úplne vidieť alebo je nenápadnejší. Tak tam je tiež dobré, keď to ten vzor schová, než ešte, aby to zvýraznil. Potom, čo ešte? No, to sú asi tie základné veci. Aby to vydržalo v podstatě ty podmínky, v kterých to člověk bude nosit. A i po farebné stránce. Jo, jo, dává to tak smysl, super. A když se vrátíme teda k tomu počtu kousku oblečení, co doporučuješ třeba na tu týdenní cestu, tak pojďme si probrat, jaké kousky oblečení by to teda měly být. Ono je samozřejmě dost různý, pokud letíme, nebo letíme, pokud jedeme někam na cestu v létě, nebo na jaře, na podzim, zimě. Ale tak soustředíme se třeba teď zrovna na to léto, které nám teď přichází a kde i tuším, že je možnost využití těch variabilních kousků největší. Tak co bys tak doporučovala si do toho kufru nebo zavazadla obecně dá? No, určitě by som si vzala nějaký velký kus látky, který jednak můžem použít na kteroukoliv část těla jako oblečení, ale zároveň, keď potřebujem, tak si ho můžem dát, já nevím, na pláži pod seba na piesku, alebo v lietadle proti klimatizácii zakryť sa tým, aby som prostě mala něco, čo ma takto zakryje, keď potrebujem. A
Potom, čo by som si asi ja vzala? No, ja by som si vzala určite nejakú, buď malú alebo veľkú tunelovú šatku, alebo môže byť aj obyčajná štvorcová šatka, ale tunelovú mám radšej. A potom zavinovacie nohavice. Tie sú moje najobľúbenejšie asi. Myslím, že s nimi sa dá najviac čarovať. A k ním ešte teda, aby sa dali využiť všetky tie outfity, tak by som si pribalila legíny. Mm-hmm. A inak na týždeň úplne bohate stačí. Keby som cestovala niekam... Niečo navrch? Tam budú dávať pořád tú látku? Z toho, čo som vymenovala, kľudne vyrobíš navrch so zakrytými ramenami, bez zakrytých ramien, čokoľvek. Ty jo, tak... Rôzne typy výstupy. Úplne ako alchymie. No. A co si mám tak představit pod těmi zavinovacími kalhotami? Protože tuším, co to je zavinovací, tuším, co to jsou kalhoty, nebo celkem dobře vím, co jsou to kalhoty. Ale zavinovací kalhoty, ještě tak znám zavinovací sukni, že jo? Jasné. No. Oni jsou tu u nás, sem tam známe, sem tam se dají najít zavinovací kalhoty, ale to jsou také... Akože zavinovacie kalhoty, čo som sa teda dívala na nejaké e-shopy alebo na Flair, čo niekto predáva, tak väčšinou sú to fejkové zavinovacie kalhoty, ktoré síce ako vpredu si človek zaviaže na šnúrku a vyzerá to ako zavinuté, ale sú inak na gumičku a tak, takže s tým človek neurobí nič. Ale tie, ktoré mám na mysli ja, to sú dve látky, ktoré sú v jednom mieste zošité dohromady a inak sú celé... volně a právě tím jedným místem, kde jsou zošité a volnými koncami se potom dá všeli jako čarovat, můžeš to otáčet. Tak to samozřejmě to primárné nosení je jako nohavice, tam máš tiež několik způsobů, jako si jich můžeš obléct, ale potom se s tím dá vymyslet cokoliv, právě od blůzky, cez šaty, sukňu, s rukávami, bez rukávou. Počkej, to mě teďka jako zaujalo, jak z kalhot... Nohavice s rukávami, ano. Jak z kalhot udělám blůzku. Nebo šaty. No, to je právě ta finta, že máš ty dvě látky a tím, že to, ono je to v podstatě obdlžník alebo štvorec, záleží, jako si to kto ušije, jaké má svoje tělesné měry, tak má v podstatě dvě látky na sebe, ktoré držia na jednom mieste dohromady. A inak sú voľné. Takže tým, ako sú voľné, tak ty môžeš vlastne každý z tých koncov zobrať a uviazať si ho niekam inám. Alebo omotať si ho niekam inám. A týmto spôsobom. Ja som napočítala, ako toto je zatiaľ prvý kúsok, ktorý som vyložene počítala, koľko tých outfitov sa z toho dá urobiť. A napočítala som ich 38. Keď jo, tak vezmem... to sú práve také základné, ja neviem, asi 5 základných kúskov, také skupiny, keď si poviem, že sú to, dajme to, nohavice. A tie majú niekoľko možností, ako sa dajú nosiť. Potom sú to sukne, niekoľko druhov sukní. Kratšia, dlhšia, minisukňa, tak zamotaná, inak zamotaná. Potom sú to blúzky, šaty na miliardu spôsobov, šaty s rukávmi, šaty bez rukávov, šaty s vodovým výstrihom. Víš, že si pořád u těch jedných toho. Ano. Ano. Přesně tak. Preto hovorím, stačili by mi kľudne tieto a ešte jedna vec k tomu, nejaká tá šatka a ja si vystačím. No, kľudne na mesiac, keby som musela, tak v pohode. Zní to úžasně, ale vlastně, i kdybych měla vlastně těch 38 modelů z jedných původních kalhot zavinovacích, tak nebude mě za chvilku nudit, nebo teda mě by to asi nudilo, že to budu mít pořád vlastně ve stejném vzoru nebo ve stejné barvě. No, to je pravda, s tím se člověk buď musí změřit, alebo ještě... tým môže nájsť látku, ktorá je z každej strany použiteľná, ale zároveň iná. Vlastne existujú obojlícne látky, ktoré majú z oboch strán v podstate vyzerajú nositeľne.
Ale samozřejmě dají se najít látky, které jsou z obou stran nositelné a zároveň na každé straně jiné. Například jednofarebné vzorované, alebo jedna farba, jiná farba. Je to tiež trošičku drina něco také najít, protože oni většinou se takto vyrábají tím, že jsou dvě vrstvy látky na sebe a z nich každá je jiná. Hmm. Ale dá se najít i látka, která je vyloženě jedna vrstva a z každé strany odlišná, takže dalo by se čarovat s tímto. Dokonce mám jedny ty zavinovací nohavice, co jsem si šila jako úplně prvé. Tam jsem se teda sekla v rozmeroch, takže mi nesedí. Nemohla by som ich nosit, protože by ma nezakryly celou. Ale ty jsem si právě robila z také látky a na tých krásně vidět, jak se to dá používat například aj na šaty. Že máš jednu část šiat vzorovanou a potom máš cez ně jako keby bolerko alebo rukávy a ty jsou, předtím jsem hovorila, vzorované. Tak toto budou jednofarebné. Alebo naopak, kludně si to můžeš otočit a nosit to naopak. Takže vlastně máš vždycky dvakrát, keď máš jedno toto oblečení a použiješ takovouto látku, tak keď šikovně vymyslíš, ako nějaký ten šev urobiť tak, aby byl pekný z obou stran, to se tiež dá, tak vlastně máš dvakrát toľko outfitů, protože to máš vždycky z jedné strany jednofarbné, například z druhé strany vzorované. No, nad tím právě přemýšlím, jestli opravdu to jde tak chytře a šikovně ušít, aby to bylo v podstatě dvojnásobek, že když tvrdíš, že si jedně kalhot z toho jednoho kousku oblečení udělá 38 modelů, tak jestli když navíc použiješ tu oboustranně použitelnou látku z každé strany jinou, tak máš hnedka 76 modelů. V podstatě ano. Magicky. No, v podstatě ano. To je prostě ono, totální bomba, no. No. Ono navíc mě vždycky musíš řešit zároveň i ten šev, protože na hromadě těch outfitů v podstatě ten šev je zakrytý, jako se to různě zavinuje a prekladá, tak ten šel je kolikrát schovaný, takže vlastně je úplně jedno, či ho máš z rubu alebo z víců. Takže ho prostě zakryješ a druhý den si ho oblečíš opačně a nikdo to nevidí. Jo, tak to je úplně, mě skoro došly slova, že mi přijde, že to je fakt úplně skvělý. Navíc i víš, jak to ušít, jak to udělat, abych z jednoho kousku oblečení měla tolik modelu, tak, no, tak to mě určitě zajímá ještě mnohem víc. To prostě chci. No, mě se splnil sen, keď jsem toto objavila. Dobrý, tak to máme de facto šatník do léta hotový. Uh-huh. Určitě si k tomu přibereme ještě nějaké plavky, spodní prádlo a takové ty které nepokryjeme tady tím, jenom abychom nevynechali. Ale co třeba na ty přechodné části roku? Tam třeba mě, a myslím, že to bude obecný, se balí úplně nejhůř, když jdeme v době, kdy vlastně může být i zima, i teplo, a teď člověk neví, co si vlastně pořádně zabalit, nebo do destinací, kde víme, že budeme i někde v horku, anebo se můžeme dostat na horách tak vysoko, že mrazivé podmínky. Máš nějaké vychytávky i na tohle? No, vyloženě vychytávku nie, ale keď si teda odmyslíme outdoorové aktivity, protože na to prostě člověk už má jinou výbavu, tak ono v podstatě člověk může využít i toto, co jsme si hovorili na to letné oblečení, tak může použít i na zimné, teda na zimné asi nie, ale na chladnější počasí. Nie všetky tie modely musí byť vyložené také, aby boli z tenkej látky, aby sa s tým dalo všeličo urobiť. Ono aj z niektorých hrubších látok sa to dá, keď je to menej to mechanicky násilné. Tak sa z toho dá vytvoriť tiež niekoľko outfitov. A pritom vlastne je ti teplo, pretože si to dáš aj sem, aj sem. A keď má človek len nejaké dajme tomu letné oblečenie a chcel by si zakryť ramena, napríklad večer niekde v kine, príde vyletnený bez ramienok a tak ďalej,
tak potom existují samozřejmě i kousky, které myslí na tu vrchnou část, takže si vezmeš, já nevím, nějaký kardigen, který se těž dá nosit, já nevím, na 10 způsobů. Takže možnosti jsou. A takéto věci už nemusí být vyloženě z stěnučkého šifonu alebo něčeho jako záclona. Takže dá se. No. Asi mě napadá, má teraz nič, možno pončo do zimy, které se těž dá trošku upravit jinak, ale už to nie je úplně to jako letné oblečení, s kterým se dá vymýšlet psí kusy. Jasně, jasně. Evi, já koukám, že už jsme docela daleko. Takže i když by mě to hrozně zajímalo a věřím tomu, že i další ženy, jak to vypadá s kardiganem na 10 způsobů, už dneska probírat nebudeme. A pomalu spějeme do finále, tak... Čím bychom to tak ukončili? Mně se hrozně moc líbí, co nám tady vlastně za tipy dáváš, co nám sem přinesla. A já ti asi pro teď už poděkuju za rozhovor. Věřím tomu, že i ostatní ženy, a vidím, že nás některé sledujete i naživu, že jsi zaujala a inspirovala k tomu, jak se dá fakt minimalisticky zbalit. Já teda se po těch kalhotách budu určitě pídit, budu tě sledovat, abych věděla, jak na to. A i vy ostatní ženy, pokud vás to zaujalo, tak určitě Evičku sledujte, koukněte, co byste se dalšího od ní ještě mohli naučit. Evi, řekneš nám, kde tě ženy třeba můžou najít? Určitě. Momentálně je to teda trošku mrtvé. Já mám už asi rok facebookovou stránku, kde ma môžete nájsť. Momentálne to tam teda vôbec nežije ničím, ani ja tam nič nedávam, ale hlavne teraz pripravujem kurz, kde budú všetky tieto vychytávky. Budem ho spúšťať čo najskôr, pracujem intenzívne. Takže ženy, slyšíte, pokud vás Eva namotivovala, tak určitě se jí ptejte. Ptejte se na to, kdy kurz bude, určitě jí tím namotivujete, aby ho připravila. To bude dobrá motivace, přesně tak. Abychom ještě víc do detailů věděli, jak vlastně na to multifunkční oblečení a mohli se víc a víc inspirovat. Tak jo, moc ti, Evi, děkuju. Vám ostatním děkuju moc za pozornost. Budu se těšit na další potkávání, ať už u rozhovoru nebo ve skupině solo cestovatelky. A pokud nás sleduje nějaká další žena, která ráda cestuje i sama, nebo by ráda sama cestovala, ale ještě se do toho neodvážila jít, tak budu ráda, když se přidáš k nám do komunity solo cestovatelek na Facebooku, do skupiny solo cestovatelky. Tak jo, děkuji vám všem za pozornost. Mějte a se. A já děkujem. Krásný den, ahoj. Ahoj a držím palce při cestování.